Vítejte v pořadu Restart časopisu Dieta. Tentokrát se Zuzkou Douchovou na téma emoční přejídání. Zuzko, v tvých rozhovorech jsem zaznamenala termín emoční přejídání. Co to je? To je takový jako m, mediální pojem, o... Jako psychologického termínu záchvatovité přejídání. Aha. Tak ono se to líp, líp střebává, když s tím názvem emoční přejídání. Je to vlastně jako psychická porucha, řetí se to mezi poruchy příjmu potravy a je to um, vlastně stav, kdy člověk se přejídá, ale ne kvůli tomu, že by měl hlad, ale kvůli tomu, že má nějaké emoce, které mhm. který buď potlačuje, nebo tím jídlem zajídá utíká nějakým emocím, který není, nechce třeba nebo neumí v tu chvíli cítit. To znamená, je to psychická porucha, která by se měla léčit v první řadě u psychologa nebo psychoterapeuta. Mm -hmm. uh, je to, myslím si, že to tím trpí... Uh, víc žen, než si umíme představit, ale neuvědomují, si to, neuvědomují asi. si to, že ono je vlastně každý typ jako poruchy, když jsme v té psychologii, tak každá ta porucha má prostě jako mírný průběh, střední průběh, těžký průběh. Mm -hmm. To znamená, že u nějakého mírného průběhu, tak to, to um, emoční přejídání může fungovat, že třeba jednou týdně se jako fakt hodně přejíme, protože um, jako máme, máme nějaký splín, máme stres, mm -hmm. A Tak tohle úplně to emoční přejídání není, pokud je to jako jednorázově a jednou za čas. Mm -hmm. Jo, že ať zase se ženy nebojí, protože je, roz, je úplně normální vlastně používat jídlo jako nějakou náplast na, na, na stres, na nervy. Super. Jsme zase jsme ženský, máme k tomu emoční vztah k jídlu a máme ho často jako kladný a díky bohu za to. Mm -hmm. A je úplně normální dát si třeba čokoládu, když se blíží menstruace, je úplně normální sníst prostě pitlík čipsu jednou za čas, protože jo, je to úplně jedno. U toho emočního přejdání to člověka strašně moc stresuje, trápí, je tam vlastně taková, ta, že to nemá pod kontrolou, že vlastně nikdy neví, um, Kdy, kdy ho to zase popadne a může to zajít až do těch extrémů, kdy prostě opravdu utrácím za jídlo nehorázné peníze, protože mm -hmm. se prostě potřebuju najíst a jo, zatlačit všechno to, co, a to co vlastně nechci cítit dovnitř a samozřejmě emoční přejídání podporuje obezitu, nadváhu, uh -huh. takže často pak lidi mají nadváhu a všichni jim říkají, Maria, tak prostě nejez, více hýbej, je to tak jednoduchý, ale čím více tady ten člověk vlastně snaží držet nějaký diety, o to více pak přejídá, protože tam je to úplně jiný mechanismus a to je mm -hmm. taky dobrý vědět, že pokud ženy trpí emočním přejídáním a opravdu tím přejídáním, že, že nezvládají prostě, nezvládaj to kontrolovat, mm -hmm. že se prostě přejedí a pak se cítí blbě, psychicky mají výčitky, hnusí se sami sobě. Mají potřebu se druhý den třeba potrestat, jako mm -hmm. nějakou drastickou dietou, hladovkou. Jo, často vlastně to emoční přejdání je někde, následek nebo spouštěč těch extrémních diet, protože když držím dietu hodně. Extrémní, radikální, něco hodně omezuju, no tak pak je jasný, že se toho hodně musím jako přejíst a zajíst. To znamená, to emoční přejídání jde často v ruce, ruku v ruce s tím takovým tím dietováním a řešením, co čeho má. A pak večer přijdu a najím se a chvilku zapomenu na to, že držím tu dietu a chvilku budu v takovém tom stavu, kdy ke mně nikdo nemůže a mám takový tu, to zažíváme všichni, že když někdy prostě si dáváme něco dobrýho, tak je to taková ta naše bublinka, naše chvíle. Ale potíž je, když vlastně těchto chvil jako přibývá, protože je to, je to vlastně určitá jako závislost na jídle. Uh -huh. Psychická závislost, někdy i fyzická, protože většinou při, těch, při tom emočním jedení vlastně preferujeme to sladký, tučný. A na těchto potravinách vlastně vzniká fyzická závislost uh -huh. na cukru a tedy. Takže, um, je to vlastně takový celý jako balíček. Já se tomu hodně věnuji i v té knize Lásky plné hubnutí, protože tohle právě i k tomu hubnutí ženskýmu mm -hmm. patří, tady ty vlastně emoční jezení, emoční přejídání. Takže na, jedný str na jednu stranu je určitě normální, že ženy jedí na základě emocí. Mm -hmm. nechci, aby zaznělo, že když jsem smutná, dám si čokoládu, takže to je špatně a musím k ale je ten druhý extrém, kdy opravdu prostě třeba potřebuju zhubnout ze zdravotních důvodů, nebo že jenom, že chci a nemůžu, protože se prostě každý večer přejídám uh -huh. a neum, neumím to už sama jako ovládat. Uh -huh. jo A trápím se tím a je to takový to, často, to jsou lidi, u kterých by to člověk neřekl, který prostě zvládejí. No je to... Uh, jako poruchama příjmu potravy často trpí lidi, kteří navenek vypadají, že všechno zvládají, uh -huh. že, že jsou v pohodě, jsou tady pro druhý, často pomáhají druhým. Uh, jo, tak jako zvládají to, všechno uh -huh. to zvládají, ale vevnitř to nezvládají vůbec. Uh -huh. uh, je to takový ten člověk, který, který u kterého bys neřekla, že se může strašně trápit. Často jsou ženský, který vypadají skvěle, uh, zářej prostě, ale přijde prostě ta jejich hodinka a, a, a proměnějí se úplně v uh, něco, co prostě je, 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 strašně obtížný na vůbec jako komunikaci že, v, v, s okolím. Mm -hmm. Prostě jako říkat někomu, že se večer po večerech prostě přejídám, až úplně jako mi mám praskné břicho, nebo až se s tou musím pozvracet, to úplně není, není mm -hmm. něco. Furt je v naší společnosti přijatelnější, že kouříme, že pijeme alkohol, furt je, jo, je to, je to takový, Přijít a říct, že mám problém prostě s alkoholem, je stále podle mě jednodušší, běžnější, běžnější, běžnější než přijít a říct, že já se prostě nemůžu přestat přejídat. Hmm. A když se snažím jít zdravě, i když prostě to tak, tak jako prostě jim víc, než bych chtěl. Jak probíhá léčba? Je to jenom sezením nebo musí být i e, nějaké mm -hmm. medicamenty, mm -hmm. nějaké tablety? Záleží na tom, zase v jakém stádiu Aha. člověk je a jestli tam jsou přidruženy nějaké psychické potíže, protože mm -hmm. často u poruch příjmu potravy, ať už je to, to přejídání nebo anorexie, bulimie, tak vlastně jsou přidružené deprese, úzkosti a další jako psychiatrické potíže, takže pak je někdy důležitá jako i medikace, ale většinou vlastně já s nimi pracuji pomocí psychoterapie. A takže ke mně chodí na sezení um, a je to zase jako o úpravě samozřejmě nějakého jako jídelníčku, je to o změně těch návyků, z těch, z těch takových těch extrémních výkonových na, na ty mm -hmm. a více laskavější a, a mírnější. A je to o tom, jako naučit se vlastně pracovat s emocema jinak, než tím jídlem. Uhum. Protože vlastně to emoční přejídání, to je jako když je to vlastně závislost. To znamená, necítím se dobře, tak se budu přejíst, na chvilku se budu cítit dobře, a pak se budu cítit o to hůř. Uhum. A protože se cítím o to hůř, tak se musím ještě zase přejíst, aby se cítila zase chvilku dobře. A to je takový to, to kolečko. Ale to je kolečko závislostí, který známe um, jako z, z jiných že jo, oborů. Jenže u toho jídla nejde abstinovat. Mm -hmm. Takže když se někdo léčí prostě ze závislosti na jídle, tak je to sakra těžký, mm -hmm. uh, protože nemůžeme prostě přestat jíst, nemůžeme se tomu jídlu vyhnout. O to je to těžší, že vlastně se opravdu musíme naučit vlastně mít ten um, jako zdravější vztah k jídlu, potažmo sama sobě, protože jídlo za to nemůže. U poruch příjmu potravy jídlo není ten problém ani mm -hmm. to řešení. Mm -hmm. Je to náš vztah sama k sobě. Mm -hmm. A, a který vlastně k tomu i máme k tomu jídlu. Mm. To znamená, ta terapie je pak o tady těch um, vlastně um, jako jo, tématech, um, jak vlastně mít sama sebe ráda, jak se naučit mm. pracovat vůbec s těma emocema, ve smyslu, nepotlačovat je, umět je ventilovat zdravou formou. To spoustu ženských neumí. My jsme opravdu vychovávaní v tom stylu, prostě, že jako nemáme brečet, nemáme se vztekat, máme držet hubu a krok. A pak, když nám něco opravdu je, tak prostě si to v sobě jako dusíme a, a, a hezky si to tam tak jako pichujeme, až to prostě jako bouchne, a bouchne to buď nějakou psychickou poruchou, různýma jo, jako forma formama to bouchá. Mm -hmm. a tady to třeba to emoční přejídání je jedno z těch bouchnutí, kdy vlastně to tělo nám hlásá, hele, nemáš něco ve svém životě v rovnováze, pojď to, pojď to uzdravit, mm -hmm. jo, ale to jídlo za to nemůže. Tím se dostáváme hmm. k tomu večernímu mlsání, ano. které tedy není přídáním, ale jo. mlsáním. Co s tím? Protože jako je cesta jít spát jako hladový, prostě, nebo naopak dát si něco, případně mm -hmm. co si tedy dát večer. Jasně. Protože je nám známo, že večer by se člověk neměl nadspat. Neměl by se nadspat. No. Jako, měli bychom spíš už tak jako jít, jít do relaxačního módu a to, tomu tělu dát odpočinout a v noci nepálíme tolik. Hmm tolik ty, ty, ty kalorie, ale... Jako pokud, ta teorie, ta, tu, známe, tu známe, ale že to ta jo. ta praxe? Ta praxe. Uh, jako, Nikomu dělá dobře, když jde uh, spát prostě hladovější, takže tam bych to pak neřešila a, mm. a jako, pokud mi to nevadí, tak, tak prostě spát. Ale já doporučuji prostě jíst, když mám hlad, takže pokud je hlad večer, mm. tak si samozřejmě něco dát. Ale večer, pokud hubnu, tak volit už bílkovinovou nějaký jako, um, jako bílkovinový snack se zeleninou už spíš žádný teda sacharidy, aby mm -hmm. jsme zase nebyli nějaký moc rozpumpřelíkovaný. Mm -hmm. A takže spíš třeba nějaký jogurt, tvaroch, sír, šunku, mm -hmm. vajíčko uh, nebo jenom tu zeleninu, jenom my si potřebuju třeba chroupat, protože záleží na tom, jestli mám hlad, tak pak spíš bílkoviny, protože ty mm -hmm. nás zasitějí. Mm -hmm. Ale jestli potřebuju chroupat a. Tak co o a tak Vaděj ty tuky na večer? O, jako je zase, jak, záleží na tom, jak mám poskládaný ten celkový jídelníček. Mm. To znamená, že u toho večerního přejídání já vždycky řeším jak člověk, jak klientý přes den. Pokud o, celý den jako jim blbě, tak se ne, nemůžu divit, že pak večer to na mě všechno přijde a potřebuju to všechno jako. Do, doplnit a dojíst, uh -huh. protože to je zase nějaký půd sebezáchovy, že naše tělo nechce, aby jsme šli jako spát jako hladoví a vyřízený, ono nám chce dopřát, že jo. <laughs> Takže záleží na tom, když se chci zbavit večerního přejídání, tak je důležité určitě řešit to, jak jim přes den a mít tam dostatek energie a všech živin. A pokud večer mě honí mlsná, jo, to je zase rozdíl, honí mě mlsná, nebo mám hlad. Uh -huh. Jo, takže když mám hlad, tak více směřovat do těch bílkovin a do mm -hmm. normálního jídla. Pokud mám, pokud mě honí masná a hubnu, mm -hmm. tak samozřejmě vybírat něco, prostě, co úplně um, jako ne, není nějak se jako smažený, tučný, že jo, sladký příliš. Jako, takže volit spíš nějaký třeba jako na zeleninu, z, třeba s, jogurtem, s jogurtovým dipem, nebo mám skvělý recept. Zrnu, mm -hmm. uh, což je bílkovina, tak uh, zakápnu olejem s uzenou paprikou a trošku sojovky no, a dát to, to do trouby. A je to takový jako takové hříšky, <laughs> ale bílkovinový. To znamená tam, že nejsou tolik tuků. Uh, je to hrozně dobrý. Takže takovýhle třeba dobroty, uh, dobroty můžou být, nebo um, jo, jako, tam, tam jde o to, jako, že zakomponovat to večerní jediní, tady tu večerní svačinku do toho celkového jako mm -hmm. jídelníčku. Mm -hmm. Zuzko, no. děkuju moc a budu se no. zase těšit a musím si teda přečíst Lásky plné hubnutí. Ano, tak <laughs> co mi na to řekne.